Ahoj, ráda bych vás pozvala na Green Beauty Market, který se uskuteční v pátek a v sobotu 10. a 11. listopadu v právě galerii Laufen na IP Pavlova. Jedná se už o druhý ročník zdravé péče o krásu a já vám velmi doporučuji, abyste se tam přijeli podívat, protože je tam nepřeberné množství značek s přírodní kosmetikou a já jsem si tam loni na prvním ročníku nakoupila celou řadu skvělých věcí, a to nejenom tělovou kosmetiku, ale třeba také mycí prostředky. Já se netajím tím, že používám také konvenční kosmetiku, i když ta přírodní kosmetika už začíná pomalu převažovat, protože se v tomto směru stále vzdělávám a zjišťuji, že existuje celá řada výrobků, která se dá skvěle nahradit právě tou přírodní variantou. Vybrala jsem pro vás na ukázku tři top produkty, které ráda používám a které na mě mají opravdu příznivý vliv. Ráda používám kosmetiku Jasmínka, což je orientální kosmetika, a nedám dopustit na toto liftingové sérum s berberským fíkem a avokádem. Má vysoký obsah minerálních látek, zvyšuje elasticitu pleti. Já ho používám jak na obličej, tak na krk, tak na dekolt. Vyhlazuje vrásky, vypíná pleť a opravdu po nanešení tohoto séra je moje pleť krásně hedvábná a je to takový můj večerní rituál. Dalším výrobkem, který bych vám ráda ukázala, je tento tělový masážní olej jojobový. Ten má celou řadu příznivých účinků, má protizánětlivé účinky, regenerační účinky, je pro všechny typy pleti. Já ho používám, protože občas mám problémy s akné, ale je také třeba proti ekzémům. A také jsem ho používala v těhotenství, protože je to dobrá prevence proti strýím. No a poslední věc, to je tahle skvělá samoopalovací voda na obličeji a krk, já ji používám i na dekolt, je od Eco by Sonia. Tuhle značku určitě na Green Beauty Marketu uvidíte, tahle značka má celou řadu skvělých produktů, já tuhle vodu miluju, protože způsobuje opravdu krásné, postupné a hlavně přirozené opálení. Jednou za čas, třeba jednou za 3-4 dny, večer před spaním tuhle vodu použiji, nemusíte už používat žádný jiný krém, má spoustu i dalších účinků, nejenom ty samoopalovací. Myslím si, že nejlépe uděláte, když tuhle vodu opravdu vyzkoušíte, protože já neznám nikoho, kdo by si na ní stěžoval. Používají spousta mých kamarádek a jsme všichni moc spokojené. Tak to byly tři mé nejoblíbenější přírodní produkty a já vás ještě jednou zvu na Green Beauty Market, který se uskuteční 10. a 11. listopadu. A jenom připomínám, že vstup do nákupní zóny je zdarma. Ahoj!